No, tak ještě jednu. Ještě, že jsem našel ty houby, už jsem hlady šilhal. Tohle místo je fičák. Sněžnej muž! Čermo si, jak se máš? Co ty tady děláš? Jen se procházím v tvým krásném lese. To není jen můj les, kamaráde. Tento les patří všem. Ty jsi kurva fakt úžasný, já tě miluju! Já tě taky miluju, JB, jseš výborný rocker! Půjdem si hrát? To je prima. Pojďme za dobrodružství. Musím ti toho hodně ukázat. Můžu být taky sněžnej muž? Vždyť to už jsi. Jsi můj syn, JB. Můj malej sněžnej mužík. Pojď, synku, skočíme si do jahodový řeky. Jo! Poběž! Koukni, hele, co mám na zadku, tati? Zatře s ním a zase to spadne. Zbavme se toho. Budeme lítat. My letíme! Když se, chlapče! Now where the Sasquatch hide, in the misty mountainside, he's got shiny diamonds that he's got to protect. Look into the Sasquatch eye, then you know that Sas can fly. Sasquatch is my daddy and he's going to protect me. Half man and half machine, on the cover of a magazine. Bigfoot is my father and he's got to protect me. These legs don't make sense, think I found the evidence. That Yeti is my papa and he wants to protect me. Hey, víš, tati, kde bych našel drsátko osudu? Jasně, je hned tady. Berem ho, já na něj dosáhnu, když se ještě trošku. Je mi dánku. Bože.